Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu pořadu Metrobus Express. Měsíc květen zpravidla nebývá příliš pestý na to, co se týče dopravních událostí v pražské integrované dopravě, ale stejně se máte na co těšit. Jdeme na to. Hned ze začátku měsíce proběhla krátkodobá výluka tramové trati Albertov až Otakarova. Jednalo se zejména o dokončení rekonstrukce křižovatky Otakarova a také rekonstrukce kolejí u Albertova a divadla na Fejtovačce. Náhradní doprava ani v jednom směru nejela zcela přímo. V každém směru měla jiné místo, kde musela rekonstrukci objíždět. Na to navázalo zahájení dlouhodobé výluky Bělehradské ulice. Uzavřený je nyní celý úsek IP Pavlova až Otakarova. Linka 11 končí na výhybce Kalifornianu na IP Pavlově. Linka 13 je zrušena a na druhé straně výluky je několik linek úplně změněno. Tato výluka by měla trvat až do listopadu letošního roku, přičemž na konci června by se měl zprovoznit alespoň úsek IP Pavlova až Zvonařka. Jedná se zejména o demolici starého a výstavbu nového mostu přes Botič a celkovou rekonstrukci ulice a inženýrských sítí. Proběhla asi dvoutýdenní výluka vlaků mezi Prahou a Neratovicemi. Jednalo se o rekonstrukci trati a jako náhradu jezdila autobusová linka XS3. Znamenalo to také zrušení linky S34 a linka 386, která nedávno začala jezdit do Přesletic, musela jezdit podle výlukového jízdního řádu, protože satelice náhradní autobus většinou neobsluhoval. Autobusových výluk bylo v květnu několik, jako například ve Slivenci, Mělnice, Uněticích a na mnoha dalších místech. Také kvůli konání mistrovství světa v ledním hokeji, které se letos konalo v O2 aréně, byl uzavřen pro autobusy celý terminál na Českomoravské a autobusy měly zastávku v nedaleké ulici k Moravině. Již po čtvrté byl z důvodu přestavby nádraží a rekonstrukce přilehlého mostu uzavřen podjezd pod železniční tratí u nádraží Hostivař. Opatření byla stejná jako při minulé uzavírce. 101 byla rozdělena, linky 125, 181 a 183 odkloněny přes Zahradní město a Skalku nebo přes Dolní Měcholupy a linka 111 byla posílena, aby nahradila okloněnou 125 v Rabakovské ulici. Jak již bylo zmíněno v minulém díle, na novém úseku metra A mezi stanicemi Davidská a Petřiny se bude rušit pásmový provoz pracovní dny. Tato změna začne platit 1. června. Na Petřiny tak bude vždy jezdit každé metro, v závěrečném úseku na nemocnici Motol bude pásmový provoz i nadále. Zatím se na povrchu nebudou konat veliké změny, které se měly konat, ale neustále se připravují a také dobré s nimi v budoucnu počítat. Na lince 168 byla zřízena druhá nástupní zastávka Nové Butovice a na lince 121 druhá zastávka Pankrác. Úžasné zlepšení. Děkuji vám za sledování tohoto dílu a na další novinky a události se samozřejmě můžete těšit i příště. Ahoj! We'll be right back.